Dobrý den, vítám vás opět na našem youtuberském kanále TV Pedák a mám tady před sebou dva mladé lidi, kteří jsou našimi absolventy. Slečnu Míšu, dobrý den. A mladého muže Pavla, dobrý den. Dobrý den. Míšo, je to takový speciál o absolventech naší školy a vy dva něco máte společného, co se týče specializace, oboru, který jste studovali. Míšo, co jsi studovala za obor? A Pavle? Pedagogické liceum. Vím, že to bylo před několika lety. Co jste odmaturovali? Teď zrovna i probíhají v tomto týdnu maturity. A jak vzpomínáte na naši školu? Míšo, zeptám se tě jako dívky první. Tak já vzpomínám dobře. To asi byly takové nejlepší 4 roky. Tak jako co se kde zdali strávit, tak si myslím, že to bylo fajn. Mm-hmm. Co jsme se dobrá třída. Tak... Mm-hmm. Děkuju. Dobře. A Pavle? Tak já taky vzpomínám s láskou na Pedák, my jsme měli úžasné kolektiv ve třídě a mimo výuku jsme fungovali, takže ty lyžařské kurzy a voda a podobně, takže jsme uplatňovali a bylo to super. A vím, že jste byla taková veselá třída, jo, Pavle, jasně, dobře, ale to už je samozřejmě na absolventech, na jejich vzpomínkách, to tady nebudeme prozrazovat všechno. Míšo, teďka se vás zeptám obou, nejprve tebe, na to, co jsi dělala následně, co jsi studovala, případně jakou práci jsi zvolila po Pedáku. Kam jsi následně šla po střední pedagogické škole? Tak zůstala jsem vlastně ve školství, akorát jsem začala učit, prvé jsem dělala asistentku ve školce a u toho jsem i zůstala, to studiu druhým rokem na úpolu mimo školní. Učitelství pro mateřské školy a učím ve školce. Super. A v jaké školce? V Křižanově. Znám Křižanov. Kostel svaté Zdislavy. Dobře, super. Svatá Zdislava a podobně, jasně, na Vysočině. Pavle, prosím tě, tebe se zeptám. Ty teraz po naší střední pedagogické škole jsi zamířil kam? Já jsem nejprve mířil do Olomouce, ale tam jsem si to rozmyslel a skončil jsem na Masarykově univerzitě v Brně na pedagogické fakultě a na fakultě sportovních studií. Uh-huh. A tam jsem vlastně minulý rok dokončil studie. Po studiích jsem se taky vydal na dráhu učitelství a teďka v současné době učím na gymnáziu v Bystřici. Gymnáziu v Bystřici nad Pernštejnem. A jste oba spokojeni ve své práci? Já ano. Uh-huh. Já jsem vlastně studovala liceum, ale stejně jsem šla do trošku jiného oboru, než byl ten takže jsem tady nakonec skončila ve školce, takže jsem spokojená. Dobře, díky. A Pavle, jak se ti líbí? Já jsem už asi na základce tušil, že bych chtěl učit tělocvika, vyrovnat se sportu. Ještě jsem nevěděl, hledal jsem ten druhý obor a tak jsem rád, jo, dopadlo to tak asi jak mělo. Dobře, děkuju. A teď ještě takový jako bonus se závěrem tohoto videa, blížíme se pomalu ke konci. Já jsem si vás pozval oba dva, přestože jsem věděl, že jste oba dva absolventy pedagogického lycea. Chcete prozradit našim posluchačům, proč jste tady oba dva? Tak asi protože budeme mít stejné příjmení, za nedlouho, protože jsme se tady potkali a nebo jsme se tady dohromady, takže za chvíli spojíme svoje životy. Super, díky. A tak já si myslím, že váš příběh je inspirativní pro mnoho našich posluchačů, kteří třeba studují i ten obor pedagogické liceum. Zároveň na pedagogické liceum nadále, což je dobré, jsou nejenom děvčata, což je samozřejmě super, ale jsou tam i sem tam kluci. Máme teď třeba šikovné kluky jak v prvním, tak v druhém ročníku. Třeba pro Pavla možná zajímavá věc, sice na individuálním plánu, tak máme Lukáše Vorlického, který je z mé třídy mimochodem, tak ten tak na okraj, ale jinak si myslím, že ten obor stále jako má svou dobrou úroveň a hlavně vám, protože jste prozradili, že spojíte své životy, tak vám chci popřát do budoucna hodně zdaru, štěstí a hlavně lásky, ať se máte nadále rádi. A jsem strašně rád, protože vašemu vztahu tak trošku faním, to tak sleduju přes ty sociální sítě, a tak strašně si přeji, aby vám to vydrželo a abyste byli nadále spokojeni. Tak děkuju, že jste přišli, děkuju za rozhovor, vážím si toho, vašeho času, hlavně a vaší chuti nám něco říct a budu se těšit někdy na viděnou, ať vám všechno klapne, ať máte krásnou svatbu, krásný život hlavně. Děkuju, pro TV Pedák, Aleš Pavelka.